Osa, všichni vás zdravím. Právě jsem přiletěl z Barcelony, pičo. Jdu si domů. Vyšlo nové video na The Mac. Odhalení poroty. Já, Smack One a Rytmus. Takže to sledujte. Je to bomba, je to sranda. Četl jsem si nějaké komentáře na profilu The Mac na Instagramu. A mám tady první a poslední vyjádření pro všechny ty vymrdance 15-leté, 16-leté, co tam píšou. Vymrdky skurvené, já bych vám nepřál ani jeden den v mojich botách. Vymrdky. Já chci vidět, co budete dělat, nebo co dokážete vy, až vám bude 20. Mějte pro 20 let. Jo. Sedím tam u stolu, vole, s legendama, se Smekem a s Rytmusem. Takže já si nemůžu stěžovat. Dělám takových peněz, vymrdky, co i vy všichni dohromady, co tam píšete v komentářích, tak vy všichni dohromady nemáte tolik peněz, vy mrdky skurvené. Takže se mějte a takže se mějte a kež byste chcípli, vy mršiny skurvené, vymrdané. Kež bych vás potkal někdy, pičo, venku, nebo bych věděl, kdo jste, vy vymrdanci malé, pičo. Tak bych vás strašně vymrdal všechny. Ale nebudu si dělat nervy, jo. Přiletěl jsem z dovolené, jak už jsem říkal. Jedu si domů pěkně, jo. Jdu si spočítat prachy pěkně, jo. Ať mám motivaci. No a za tohle vám budu dělat ještě více na nervy. Skurvy si ní malé. Poproste mámku, ať vám koupí nové Jordany, vymrtky. Ať vám koupí nějaké fejky z Panda Baje, more. Jo? Ať vám vyžehli věci, ať vám udělá jest. A nezapomeňte chcípnout.